pražském veletržním areálu Letňany se ke konci září konal již 34. ročník mezinárodního stavebního veletrhu ForArch a také veletrh ForInterior. Trendy letošního roku byly úspory energií, progresivní či zelené technologie a design. ForArch je největší a zároveň nejkomplexnější přehlídkou inovací v oblasti stavebnictví a vybavení budov. Více než 400 vystavovatelů zde nabídlo 10 000 návštěvníků to nejlepší ze své produkce. Na takto prestižní akci vystavují ti nejlepší, proto zde ani tentokrát nemohla chybět společnost Schimbera. Na veletrhu společnost Schimbera představila jen malou ochutnávku ze svého širokého sortimentu designových dveří a zárubní a také několik inovací a vychytávek. Rozsáhlý výběr z produkce firmy Schimbera najdete v jejich katalogu a na webových stránkách. Dveře Schimbera mohou být dle vašeho přání v různých rozměrech či výškách, s nadsvětlíkem nebo až ke stropu, s různými způsoby otevírání a spoustou dalších variací. Stačí si jen vybrat. Zajímavým doplňkem sortimentu dveří, zárubní a kování je nabídka obkladových stěn, které mohou být sladěny s dveřmi a zárubněmi a mohou celkově dotvářet interiér. Neodmyslitelnou součástí dveří je klika a kování. Vychytávkou firmy Schimbera je magnetické kování, které ulehčí a zpříjemní zavírání. Široký sortiment zakázkově vyráběných dveří, zárubní a dalších výrobků firmy Schimbera umožní vyjít vstříc vašim představám o pěkném a harmonickém bydlení. Používané přírodní materiály vnesou do vašeho bytu kus živé přírody. Těšíme se na vaši návštěvu v našich prodejnách v Brně a Praze. Schimbera. Dveře, do kterých se zaboukne.